Tak pěkný den. Já bych vám ráda představila Veroniku Součkovou, se kterou máme naplánovaný seminář, vlastně celodenní hlasový s názvem Zpívej tělem. A my jsme si říkali, že bychom ho ještě takhle představili víc jako osobně, abychom vás mohli nalákat. A já moc děkuju Verče, že přijala pozvání, že vlastně s tím souhlasila, že takhle pojede úplně mimo oblast svého působení vlastně. A chtěla bych se zeptat, jak vlastně začala tvoje cesta cesta jako práce s hlasem a se zpěvem. Tak já taky všechny zdravím, ahoj. A teď myslíš jako moje práce s hlasem, jako moje hlasová práce, anebo jakoby už ta práce jako s ostatními, na co se vlastně jako ptáš? Aha, no, mě by zajímalo jako tvoje osobní vlastně, ty jsi profesionální zpěvačka, jsi i lektorka, učíš vlastně ostatní lidi zpívat a jak vlastně to začalo jakoby u tebe? No, tak někdo by si možná myslel, tak taková holčička to byla malá, co od malinka zpívala a ve školce jí jako chválili, jaký to jde a pořád chtěla zpívat a tak, ale takhle to vůbec nebylo. Často to tak bývá u zpěvaček. Ale já jsem vlastně k tomu zpěvu přišla až na střední škole, kde dělala jsem pedagogickou školu, kde jsem začala chodit do sboru a začala jsem se potkávat s různými muzikanty folkovými. Přičuchla jsem vlastně především teda jako k folku a teprve vlastně až na té střední škole jsem začala zjišťovat, že asi jako mám zajímavý hlas a že mě to s ním baví. No, takže jsem začala ve sborech a v takových amatérských jako kapelách s amatérskými muzikanty. No a potom jsem vlastně až v 26 letech jsem šla na konzervatoř Jaroslava Ježka, tam jsem teda 6 let studovala populární zpěv. No, takže tak. Cesty můžou být určitě různý. A měla jsi vlastně nějaký, já nevím, řešila jsi prostě nějaký třeba nějaký moment, jakoby, tak dneska se říká jakoby nějaký blok. Vlastně ten seminář máme na takový jako seznámení vlastně se svým hlasem, s tím souvisí vlastně to vůbec se jako mít možnost se vyjádřit, vůbec se jako chtít vyjádřit, že jo? Jsme se vlastně potkali loni na letní škole, tam jsme na to i narazili vlastně, že opravdu stačí to jako jenom naťuknout a člověk jako zjistí, co to prostě v něm spustí, že opravdu je tam něco zaseklýho. A tak jestli ty si třeba měla nějaký takovýhle moment. No, já musím říct, že vlastně ne, je to jako zajímavý, protože jsem šla takovou hodně, jako já osobně jsem šla takovou tou klasickou jako cestou té konzervatoře, a což znamenalo, že jsme měli prostě 3x týdně jako hodinu a teď jsme tam jako jeli takový všechny ty škály, prostě od hlubokých tónů do vysokých a různě jsme to jakoby trénovali a byl to takový jako fakt trénink toho hlasu a i tímhle jako způsobem se dá ten hlas vlastně vycvičit. Je to jakoby nějaká možnost, nějaká cesta. Já musím říct, že vlastně to u mě jako fungovalo. Prostě to u mě fungovalo. Ta paní profesorka, která mě tam učila, i když já jsem vlastně nějaký ten blok jako cítila, ale to vím až jako zpětně, že jsem si to jako rozebrala až zpětně, v té době jsem nad tím takhle vůbec nepřemýšlela. Takže vlastně i tímhletím tréninkem a nějakýma vlastně jako radama a tím, jak to v tom těle teda mám dělat, tak se mi to vlastně, myslím, docela jako podařilo jako překonat a nějak se to nakonec otevřelo. Ale
zpětně vnímám, že vlastně to byla práce na mnoha úrovních, právě i na té emoční úrovni, na té fyzické úrovni, že vlastně jsem si začala víc věřit, prostě jenom jsem si začala víc věřit, začala jsem ten hlas používat, zjistila jsem, že se to lidem okolo líbí, jo, že nějakou prostě fakt sebedůvěru v to vyjádření jsem vlastně za ty léta sbírala, našla a jsem si v tom vlastně tak nějak čím dál tím jistější a zároveň mnohem víc uvolněnější, což si myslím, že je to uvolnění je vlastně pro ten zpěv úplně nejdůležitější. No. No, ale... Jo, ještě povídej. No, ale vlastně spíš teprve až když jsem začala jako učit někoho jiného, tak jsem právě zjistila, že ke mně chodí vlastně lidé, kteří se vlastně bojí, oni se vlastně především bojí projevit. Jo, že i třeba umí zpívat, že vlastně není nějaký velký problém jako s tím hlasem, že oni krásně zpívají, intonují všechno, ale vlastně si stoupnou a mají zaspívat prostě písničku a ten celý ten hlasový systém se jim prostě zhroutí a neposlouchá a úplně právě cítí, jak ty si říkala, cítí nějaký blok někde v těle. Většinou je to opravdu tady, jo, většinou opravdu tam v tom místě, kde máme ty hlasivky, tak se to vlastně zasekne, nějak se tam ten prostor prostě zúží, začne to tam nějak pracovat místo toho, aby to vlastně bylo uvolněné a aby vlastně ten hlasový aparát, ty hlasivky, které tady jsou, tak mohly fungovat. Takže vlastně s lidmi, kteří ke mně přicházejí, vlastně pracuju nejvíc na tom, aby se uvolnili, aby prostě, aby když tam sedí zpěvačka jako já, tak aby si prostě dovolili vydat nějaký zvuk, jedno jaký bude a aby uvolnili svoje tělo, aby uvolnili svoji mysl, aby uvolnili svoje emoce, protože na všech těchto úrovních vlastně vznikají nějaké překážky. Buď vznikly někdy jako dávno, třeba i v jeden nějaký moment, může to být takový ten klasický moment, že vám někdo řekne, vy nespívejte, jo. Protože prostě vy nám to tady kazíte, ale jako ten projev hlasový anebo i pěvecký vlastně souvisí s tím, jak my jsme se mohli projevovat v průběhu jako našeho života. Většinou už v dětství, že jo, to začne, že jsme se vztekali, něco nevím a nesměli jsme se vztekat. Někdy jsme možná moc nahlas mluvili nebo moc a někdo nám říkal, ale to je moc nahlas a moc mluvíš a teď jako mluví ostatní dospělí a ty nesmíš a tak dále. Může to být opravdu jako spoustu, jo, nebo nám někdo řekne, že říkáme blbosti, prostě úplně to stačí k tomu, aby na těch 3 úrovních se něco stalo a nám to potom prostě nešlo zpívat, nebo třeba i jenom mluvit, nebo se vůbec nějak projevit. No. Tak kontinuuje to. Jo, děkuju, to vlastně měla být další otázka, právě kdo vlastně chodí na tvoje lekce zpěvu a jak tam s nimi pracuješ. A no mě u toho vlastně napadá nějaká jakoby moje cesta v tomhle, že mi přijde, že to projevení se hlasem jako před třeba cizíma lidma je pro mě opravdu jako tak intimní a náročný někdy, že mi to opravdu přijde jako náročnější třeba než práce s tělem. Jo, že tam jako se to nějak prostě odehraje, ale jako to vyjádření opravdu tím hlasem je jako pro mě opravdu jako náročná cesta. Jo, že jsem vlastně absolvovala prostě nějaký jako různý semináře a opravdu je to jako ten stud tam, jo, to, že si člověk nevěří, jako je to opravdu, no, je to veliký. A tak ještě bych se teda zeptala vlastně ohledně toho semináře, s čím vlastně tam můžou lidi počítat, aby se nebáli. Teď jsme tak řekli, že já třeba vím ještě, ale... No,
právě, no, aby jsme se nebáli, aby se někdo z nás, aby se někdo z nás nebál. Tak rozhodně nečekejte, že jako přijdete a hned jako se tam budeme předvádět, jaký máme kdo hlas a co teda vlastně s ním umíme a nebo neumíme, nebo jak nám to jde nebo nejde. Naopak začneme vlastně nějakou právě práci s tělem. Říká se, že se jako dostaneme do těla nebo nacítíme se do našeho těla, abychom se vlastně my ve svém těle a zároveň i tak společně, kteří se tam sejdeme, cítili vlastně dobře a uvolněně. To je prostě takový základ pro to, abychom vlastně vůbec se mohli jako projevit, tak potřebujeme cítit se dobře, bezpečně. A takže tohle bude jako probíhat v té první fázi a pak budeme vlastně tak jenom asi zvučet, jako tak nějak společně budeme zkoušet zvučet, vydávat nějaké jemné zvuky, ladit se vlastně na sebe, abychom se nestyděli. Každý, jak bude jako zrovna jako vnímat, že mu to půjde, když to bude jenom jako jemňoučký, jo, a když to nepůjde, může třeba jenom vnímat hlasy ostatních. Bude prostě na každém z vás, kdo byste přišli, jak zrovna budete vlastně připraveni na to ten hlas třeba v té první fázi použít a možná budete překvapeni, jako že když se jako uvolníte a budete cítit tu podporu těch ostatních hlasů, že se do nich třeba tak budete jako seberete odvahu a tak vpijete se do nich, do těch, co budou třeba zvučet vedle vás a že najednou vám i ty ostatní dají nějakou podporu a že se vlastně můžeme v tom společenství nějak v tom zvučení vlastně nějak podržet a tak nějak spolu plynout prostě v nějakých prostě zvucích. No, takže to je takhle na začátku. No a potom samozřejmě se budeme jako věnovat tomu, jak vlastně to, že vůbec zvučíme nebo můžeme zpívat, tak jak to vlastně vzniká, protože třeba pro mě bylo vlastně i po celé konzervatoři a takovým jako, jak ty si vlastně možná říkala nebo neříkala, nevím, aha, momentem vlastně uvědomění, že mým nástrojem je moje tělo. Jo, že to, na co já hraju, když zpívám, je moje tělo a že se ho vlastně musím naučit vlastně používat ten nástroj a že to nejsou jenom moje hlasivky, protože to je jako kdybyste vzali prostě 6 strun na kytaře a řekli byste, tak tohle je kytara, jo, ale ty struny bez toho krku a bez toho korpusu by prostě nehrály. A takhle je to i vlastně s naším tělem a s naším zpěvem. Takže si vlastně řekneme, jak to vlastně v tom těle funguje, jak vlastně funguje ten náš nástroj, nebo aspoň jak já to vidím, ale i z nějakého doloženého anatomického hlediska se podíváme, jak vypadají hlasivky, jak vypadá náš dýchací systém, jak to, kde máme jaké rezonanční místa, které můžou vibrovat a tak. No a potom doufám, že už budeme se hodně zabývat dechem, což je jedna z nejdůležitějších věcí při zpěvu, protože na kytaře na strunu drnknete a ona se rozezní, ale u hlasivek je to tak, že vaše hlasivky vlastně nebo vaše hlasivky vibrují díky vlastně dechu. Takže to je alfa a omega vlastně zpěvu, toho, abychom mohli zpívat nebo hovořit, to je úplně jedno, funguje to vlastně stejně. No a na závěr doufám, že si zaspíváme nějaký hezký, milý, příjemný písničky společně a uvidíme, kam nás to pustí, jestli se třeba odvážíme i rozdělit na 2 skupinky a zaspívat si dvojhlas, nebo jo, vidíme, jak se jdeme, jako, jaké budou možnosti, to se vždycky ladí podle toho, jací přijdou lidé.
Jo, děkuju, to je moc krásná pozvánka. Já myslím, že tady u toho je důležitý si vlastně jako říct, že chci přijít zkusit prostě něco nového, zase se dozvědět něco o sobě, takový nějaký jako lehkosti a radosti a nepočítat s tím, že tam nás budeš drillovat prostě nějakou pěveckou techniku a že to je jenom pro zpěváky nebo tak, že ta práce s hlasem, jako to je tak široký vlastně pojem, kde se dá pracovat, že to věřím, že to právě může oslovit jako úplně různou škálu vlastně zájemců. No, ano, je to, jak říkáš, je to opravdu jako, myslím si, že to může být přínosné jak pro zpěváky, kteří už vlastně zpívají a nějakým způsobem provozují hudbu, protože, nebo zpěv teda, protože já sama jsem prostě vystřídala, ještě po konzervatoři jsem šla prostě k dalším jako pedagogům. Šla jsem se podívat na různé hlasové workshopy a vždycky je to vlastně obohacující, vždycky člověk zjistí, aha, takhle možná ještě něco může jako se dít, jo, nebo vám někdo něco řekne jinými slovy a vy to třeba najednou pochopíte, aha, takhle to bylo mění. A teprve teď jsem to pochopila. A zároveň myslím, že to může být den takový, kdy ho věnujete prostě sami sobě, jako kdy se budete ladit sami na sebe, vnímat sebe, budete tam sami se sebou a podobně třeba naladěnými lidmi a bude to prostě příjemný den a příjemný zážitek. Určitě, máme krásný prostory v Hořehledech, já vlastně dám potom teda pod ten rozhovor odkaz na událost, na přihlášku, můžete se podívat, kde se to vlastně koná, podívat se na webové stránky Veroniky, a poslechnout si třeba nějaký vlastně písničky, videa a veškeré vlastně informace, protože je potřeba si sebou vzít pár prostě věcí, takže to se dozvíte všechno v popisu té události a my se budeme těšit teda 15. října v neděli to je a máme omezený počet míst, aby jsme se vešli nějak pohodlně do sálu, takže se budeme těšit na přihlášky a na setkání. Já moc děkuju za tuhletu pozvánku a za to, že jsi udělala takhle čas. Já moc děkuju za pozvání, moc děkuju za tvoji práci a za tvoji přípravu tohohle semináře a krásné místo si našla a moc se těším, bude to báječný. Tak děkuji. Jo, taky se těším, tak ahoj a krásný den. Taky, ahoj.